Já bych se Pavel chtěl zeptat ještě ty věci, jak jsou formulované ty otázky. No? Ve chvíli, kdy je ta otázka formulovaná nikdy, tak si myslím, že to je opravdu jako hodně potom jako zkreslující a matoucí. Jo? Že když ji dáš takhle jakoby v tom extrému, že jo, tak jakoby, jo, i ty nevěřící jakoby posuzuješ víceméně jenom jakoby ty extrémisty, jo? Ale ani Bible, že jo, v tomhle tom není, že jo, tak jakoby jednoznačná, že nikdy, že jo. Štěpáne, už jsme se o tom bavili minule, znovu bych uvedl to, co jsem řekl, než jsem začal s tou druhou částí. Není důležité, jestli to je 70 nebo 50%. Je důležité, jestli se liší nějak ti, kteří deklarují, že chodí na bohoslužby, od průměru populace, a jestli se od roku 1991 do roku 2008 odehrála nějaká změna. Takže přestaňme hledat problém v té otázce samotné a pojďme se podívat spíš na to, jestli tam dochází k nějakému vývoji. Jo? A ty otázky... Když ten vývoj ale jako pozoruju na špatně kladených otázkách, tak jako jo, tam cítím prostě problém. Dobře, tak berme to tak, že Evropská studie hodnot byla připravena Eurostatem, což jsou nejlepší statistici v této kontinentu. A to neznamená, že ty statistici nepoložili ty otázky špatně, že se neradili třeba s teologama, s filozofama, s dalšíma prostě lidma. No, já trošku něco vím o ty metodologii, ono to probíhá tak, že každý to téma se nejdřív takzvaně operacionalizuje. To znamená, ono se testuje, jestli ta otázka skutečně měří to, co je cílem. To znamená, mělo by to být nějakým způsobem ověřeno. Protože tyto lidé skutečně, jejich specializací je dělat výzkumy. Samozřejmě uznávám, že... Právě proto mě jako mate, proč je ta otázka položena nikdy. Kdyby byla položena jakoby, jo, v nějaký takový jakoby, jo, převažující rovině, ale ve chvíli položím jakoby nikdy, tak si myslím, já vím proč. Prostě... Já vím proč, protože problém je průměrování. My jsme všichni takoví, že vždycky, když je možnost třeba středové škály, tak radši jdeme do toho průměru. Radši volíme ty středové strany a tak dále. Nejsme příznivci extrémů, to je prostě lidská přirozenost. Proto ta otázka je takhle brutálně, jak by se dalo říct, položena, protože pouze tak se změří, do jaké míry v té populaci rezonuje. Kdyby si položil lze ospravedlnit třeba, jo, tak je to už takový, no ano, teď v určitých možnostech, každý si to interpretuje jinak, jo, prostě proto se to pokládá tak, aby to bylo nezpochybnitelné. Je tam prostě nikdy, je to jasně, brutálně formulováno, prostě nikdy. A teďka, souhlasí s tím nebo nesouhlasí? Proto se ta otázka takhle formuluje. Ano. Já bych se přidala k metodologie. Samozřejmě jsme na církevní půdě a teď jsme slyšeli vlastně přednášku o víře i čísla, která nám sociologové přinášejí. A my prostě je nám vlastně přinášeno to, že máme být zděšení v tom, že máme špatné čísla, jako církev nebo práce duchovní, že špatně rosteme. Vašimi slovy. My nerosteme, my klesáme. My neklesáme. My nerosteme, my klesáme brutálně. Tak, ale já chci teď postavit proti sobě víru v růst a víru v Boha. A že je důležité věřit v tuhle hodnotu, ale ty čísla a absolutní hodnoty mezi jedním číslem a druhým číslem. Navíc mi prostě nepřipadá jako exaktní, když řeknete, že 50 je skoro stejné jako 60. No, o procentech. Ne, tak v případě té studie je problém v tom, že to bylo výběrový výzkum, výběrový vzorek, takže tam je právě ta statistická chyba. Já vám neberu víru v sociologii, spíš vám ji opravdu ne, sociologii není potřeba věřit. To je prostě prokázaný experimentální. Věřit za jenom Boha. Nicméně, já bych se jenom chtěl vrátit k tomu těm reakcím, protože mě to svým způsobem přivedlo zpátky za ten rok, když jsem to tady měl poprvé, ty předběžné výsledky. A my se zase stáčíme k tomu, no přece to nemůže být pravda, něco je špatné v těch číslech. Já jsem třeba ty čísla vůbec neukazoval proto, abyste všichni byli zděšení, že to je 60% nebo 50% nebo 100%. Jde prostě o to, abychom začali
aby jsme hypoteticky se zamysleli nad tím, jestli pokud je na tom alespoň trošku pravdy, co s tím můžeme udělat, co k tomu vlastně k těm číslům vede, proč třeba odcházejí naši věřící z církve, nebo se k ní nechtějí přihlásit v rámci nějakého dotazníku sčítacího archu. O tomhle by to mělo být spíš. Jo? Prostě tady to není konference sociologů, doufám teda aspoň. Jo? Já jsem prostě schválně tyhle čísla ukázal, protože jsem chtěl vyprovokovat tu diskuzi. Abyste se sami zamysleli nad tím, co si myslíte, že by mohlo být příčinou, anebo jestli si myslíte, že teda skutečně nemáme žádný problém a církev prostě přežije další tisíciletí. Myslím teda naše církev. Takže takhle. Radek. Já jenom k těm číslům přesně. V roce 85 svolal patriarcha Novák něco podobného. To je jenom, že ta diskuze o tom, co udělat z naší církvi, trvá už nějakých přes 25 let. A konstatoval, vážení bratři a sestry, máme jenom 190 000 platících členů. To nebyl žádný výzkum. To byly naše tvrdý data, které máme z vlastní církve. Dalším milníkem je, že v roce 2001 byla velká kampaň, že jediná otázka, kterou nikdo nemusí vyplňovat v tom dotazníku na sčítání, to si někteří pamatují, bylo, nemusíte vyplňovat příslušnost k církvi, to je vaše právo. Čili dá se čekat, že tam mnoho lidí toho využilo, protože to bylo jediné, co se nemuselo vyplnit, protože na druhou stranu se nikoho nevyplníte-li dotazník, neodevzdáte, dostanete pokutu. Přesto to číslo je radikálně vyšší, než v roce 2011, my naopak jsme dělali propagaci zaškrtněte se. V roce 2001 to bylo jasný, protože se začínaly diskuze o nápravě křivd, takže bylo snaha co nejvíc udělat kampaň ve sdělovacích prostředcích, aby ty čísla dopadly hůř. A oni dopadly ještě hůř než mezi rokem 2001 a 2011 a mezi roce 85. Takže opravdu si myslím, že důležitý jsou ty trendy a už je jedno, jestli tam 10 000 lidí nahoru nebo dolů, ale k tomu, že něco asi je špatně, když za 28 let ze 190 000 platících členů nebo 150 000, kdy víte dobře, jaký je průměr těch, co přispívají a těch, co nepřispívají katotečně, to znamená, že se dá očekávat, že v tu dobu nás volíme tomu 300-400 000, kdybych to dal odhadem, jsme dneska na těch číslech, který jsme. To znamená, někde asi bude chyba v tom zvěstí v té církvi a to, co nabízí té společnosti, i pod tlakem toho, co říkal, že přátelé, podobně další možnosti nabízení a tak dále se tady vznikají. Takže opravdu ta otázka v této asi nebude. Takže se tam hlásit. Já jsem měl třetí, já jsem možná takhle. Já bych měl jenom malou poznámku, zaujala mě ta struktura velikosti sídel, která je hodně podobná struktuře jiné marginální skupinky, kterou jsou voliči strany zelených. Ale k tomu poslednímu snímku, jak to, že trend dobrovolníků v církvích je tak opačný k jejich počtu. Je to tím, že musíme víc pracovat, my co jsme zbyli, anebo nemůže to být trochu taky póza, že se to očekává, že to napíšou, že to deklarují? Já nevím. Já se vzhledem k tomu, že ta otázka byla neustále pokládána stejně, tak bych tam viděl spíš trend. Jinak v současné době se docela rozšiřuje dobrovolnictví, jakože když chodíme další, že doopravdy dostává se hodně neziskových organizací, které se na tohle zaměřují a oslovují lidi a vyučují, jak dobrovolně pracovat mezi seniory, mladými lidmi. A to bylo v církvi a ten trend byl ohromný. Na tohle vlastně naše církev vzniká na dobrovolnictví sociální. A znovu se to vrací, že já když chodím i mezi další jako neziskovky, tak úplně koukám, jak znovu se tohle vrací a propaguje se to mezi lidi a ty lidi opravdu chtějí jako pomáhat. Což si myslím, že by mohla být další jako i a proto jako třeba pojmout i tohle, že v rámci toho dobrovolnictví i do té další jako církví, teďkom jde a spolu s několika takhle těch 40, co jako slyším a mluvím, tak chtějí. Bych možná jako moderátor si dal poznámku. Jenom jsem chtěl říct, že ty různé reflexe toho, proč rosteme nebo nerosteme, jsou od počátku naší církve. Ve 40. roce, těsně před smrtí, Gustav Karol Procházka, druhý patriarcha, se nechal vypracovat velmi podrobnou analýzu, proč církev přestala růst a proč má jenom 530 000 lidí. Proč má jenom 530 000 věřících.
Čili to není něco, co teď jsem našel Pavel nebo kdokoliv jiný. Druhá věc je, možná ta diskuze, já jsem rád, že jste vystoupila, ukazuje na to, jak my se měníme v podstatě v té metodologii. Tady může být ten pohled v podstatě, řekněme, biblický. Kdekoliv sejdou se 2 nebo 3 ve jménu mém, tam já jsem prostředí. To je naprosto v pořádku. Otázka je, jestli vezmeme vážně to Ježíšovo, jděte, neste slovo, učte mezi národy ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého. Čili jestli církev má latentně misijní poslání, jehož cílem mimochodem je zvětšovat počet věřících členů církve. Všimněte si, říkám věřících členů církve, vynechám teď různé dobrovolníky, respektive sympatizanty, kteří budou s tou církví spolupracovat, ale nejsou to ti klasičtí, kteří by Krista, to je to důležité, teologické slovo, přijali jako svého Pána a Spasitele. A já souhlasím, že může růst do budoucna, pokud budeme šikovný počet těch sympatizantů, kteří to ale nespojí s tou naší v podstatě radikální zvěstí o milosti v Kristu. A teď třetí věc, kterou my zapomínáme, ten univerzální metapříběh, který je vlastně ještě ve středověku, ještě v počátcích renesance, jakoby sdílen církví, západní, východní, posléze tedy západními církvemi, ať už tedy římskou nebo těmi odštěpenskými Kalvíny a Luterány, ten se podle mého názoru prostě v době průmyslové revoluce rozpadl. A ten princip té postmoderny, toho jakoby dekonstruktivistického pojetí světa, je pojetí klipovitého vnímání světa. To znamená, že nejsme už schopni vnímat univerzální horizont. Všimněte si, že jakkoliv stoupá počet muslimů a pořád jsou tady takové ty, jakoby, tady si antimešita vrací a že muslimové jsou zlo a že my klesáme, my nejsme schopni, katolíci, pravoslavní, husiti, evangelici se sjednotit na nějakém univerzálním diskurzu. Přitom ten diskurs je jasný, je to prostě život, dílo, smrt a vzkříšení Ježíše Krista. Ale to, co jsme na sebe navlekli v minulosti, díky řecké filozofii, kdy jsme vytvořili určitý dogmatický aparát, který byl prodiskutován, byl prohádán. A byl prohádán v komunitách, které se od sebe oddělily. Nás prostě natolik rozdělují, že mě, byť jsem hluboce věřící, katolik nevezme koltář, já s ním nemůžu sdílet svátost Eucharistie. A to je to, co jsem chtěl říct. My ve světě, kde se rozpadá univerzální metafyzický systém, a my bychom mohli určitý typ, teď je to protimluv, jo, určitý typ univerzalismu nabídnout, tak my ho nesdílíme ani společně. Protože každý pohled máme na Krista, svátosti, jurisdikci papeže jiný. Čili my tady v podstatě dnes zápasíme o to, jestli výsek křesťanstva, malý výsek křesťanstva zvaný Československá církev, je něčím specifická v tom obrovském lůně křesťanství a jestli se mimochodem tou zvěstí trefuje do pocitu toho postmoderního člověka, jehož vnímání světa už není univerzalistické, ale paradoxně není ani nijak zvlášť vázán na nějakou velikou zvěst. Když ti mladí sdílejí Avatar, tak ho sdílejí měsíc. Jo? A všichni jsou Avatar. Ale před 2 lety byli všichni Jedi. Jo? Čili v podstatě ty sdílené příběhy procházejí naší duší, my je ochutnáme a to vyplyneme. A to je ta, mluvám se, tím uzavírám tu diskuzi, ta diskuze naše skutečně je za a to, jestli je naše církev církví také misijní. To znamená, jestli ty počty jsou také důležité, na to třeba reagovat. Za druhé, jestli skutečnost, že permanentně klesáme, je teologicky řečeno věc boží vůle, nebo řečeno slovy lidskými, něco je tam špatně u nás. Jo? Něco je tam špatně u nás. A třetí, o tom třeba budu mluvit ve svých přednášce, nevím, uvidíme, je, jestli vlastně ta témata, která my dneska hledáme, jestli my pořád nehledáme témata, která jsou velice abstraktní. To znamená, v televizi slyšíme o lásce, o kráse, o milosti v Kristu, to říkají naši představitelé rozhlase v televizi, ale radikální činy, to znamená sociální odpovědnost, zastávání těch cikánů, ajcáků, těch lůzrů, tady prostě není. A to je poslední, co chci říct, možná, že postmoderní člověk chce jednu jedinou věc, aby naše slova byly kompatibilní s těmi činy, což bolí. Což prostě bolí, protože my se s tou
s tím establishmentem vládnoucím dostaneme do toho střetu, pokud se toho lůzra zastane. Není to ježíšovství? Tuhle myšlenku, protože je vidět, že myslíme stejně v mnohých oblastech, protože právě takhle naše církev vznikala, protože Farský a jeho přátelé vytvářeli církevní společenství, který bude připravený pro rozchod s oficiálním systémem. Oni připravili rozchodu státu a církve, oni chtěli prostě tomu světu, který byl rozbalavěný první světovou válkou a všechny hodnoty rozkolísaný. Oni prostě chtěli zase, Farský řekl, my jsme našli zašlapanou perlu, taky otíráme a tady ji máte. Byly to farní kuchařky a farský paničky, které byly opovržení a pokládali se o trošku lepší než prostitutky, kteří říkali, musíme začít myslet jinak v sociální práci. Musíme přestat myslet v milodarech a musíme myslet v soustavní práci. A tak dále. Na to, já to v tom archivu vidím a právě to mě překvapuje, že tohle se nám vytratilo. Martin tady připomněl práci ze 40. roku, kterou si objednala jednota duchovenstva, vysloveně kritickou. Dostali 3 duchovní, dostali za úkol najít a pojmenovat chyby, které se děly. Církevní představitelé, kteří byli pozváni na zasedání jednoty duchovenstva, odmítli přijít a pak v roce 1944 vůči všem představitelům zahájili kárné řízení až vlastně k téměř k vyloučení církve. Proto nakonec vlastně dopadla ústřední národní správa, protože to byla odpověď těch ponížených, uražených vůči, jakže se říkal, no, prostě člověk vrací z toho jména. Prostě těch, kteří byli u moci. A tohleto, já to čím dál tím zřetelněji to vidím a neumím to bez přípravy pojmenovat, ale my jsme znova v té situaci, kdy se prostě veškeré jistoty rozpadají a my teďka musíme jít dál. V archivu právě oprašují papíry, na které už dávno všichni kašlou a kde se s touhletou otázkou rvali. Zodpovídali ji, vysmívali se jim, nacházíme to znova. Měli bychom nad tím uvažovat. Prostě musí se jít dál, ale jinak. To neznamená, že veškerá práce půjde do háje. To neznamená, že prostě na vedení se vykašleme a řekneme, my se bez toho obejdeme. Ale je to poslední prostě hledat, co už bylo a snažit se navzájem domluvit i s těma, kteří se na to dívají z jiného hlediska, třeba z hlediska deformovaného tou mocí, ale i oni můžou být užiteční. I s nimi se musíme domluvit. Prostě nesmíme být nepřátelé, ale jsme lidé, kteří se prostě dívají z různých úhlů a chtějí najít nějaké řešení. Já jsem si nepřipravoval, stalo by to skutečně potom na tohleto by stalo, abych se podíval v archivu a vytáhnul i připomínky třeba ze 40. roku, když kouřil, dělal podklady, jak by měla vypadat náboženská obec, aby se uživila, kdy se vypracovávaly, bohužel současní biskupové to teďka zneužívají, kdy se vypracovaly statistiky, co všechno je pracovní povinnost duchovního. A Jan Trouba se o tom zmínil, teďka to vytáhl jako bič na někoho. Všechno se dá zneužít jistě. Děkuji bratru Červenému, protože pokud se tenhle seminář setká s nějakou odezvou, tak určitě není poslední, takže na příští seminář ho beru za slovo, že si připraví referát. No, ale podklady radši. Chtěl jsem jenom reagovat čistě pragmaticky. Teďka nedávno proběhl volební směn na patriarchy. Já nevím, jestli tohle z vás tam přece bylo přítomno. Jestli si dobře pamatujete, jaká témata tam zaznívala. Ani jedno se netýkalo právě toho poklesu třeba těch věřících. Jediné téma, co jsem já tam zaslechl a které vlastně proznívalo celým tím volebním sněmem, bylo, že je potřeba brzo skončit, protože bratrům a sestrám pojede vlak. A druhý téma, který tam zaznívalo, že je potřeba za každou cenu zvolit nějakého patriarchu, protože se jinak ty peníze rozkradou. Ale ani staronový patriarcha, ani nikdo jiný tam nevystoupil třeba s
s něčím podobným, jako udělali naši předci, že se zajímali třeba o ty příčiny toho poklesu. Jako kdyby to neexistovalo. Takže si uvědomte, jak ta oficiální struktura ty církve je vlastně odtržená úplně od ty reality. Skutečně žijou v určitý diaspoře. Ale moc děkuji za oba příspěvky, protože si myslím, že byly vynikající a dávám slovo někomu dalšímu, případně můžeme pokročit dalšímu referátu. Takže prosím, jestli jsou ještě nějaké dotazy. Já bych ještě měl druhou související právě k té otázce homosexuálů a podobně. Tam bych řekl, to je stejně klamavá a podvodná otázka, jako je nucená otázka restitucí církve, které nejsou restitucemi. V životě jsem pracoval a přátel se s několika homosexuály. V životě na mě nikdo nechtěl tělesně sáhnout, ale byli to opravdu solidní a kvalitní kluci. Ovšem něco jiného je homosexualismus, který se teďka stal módním trendem a kdybych to měl připodobnit, dámy pro jméno budu trošku syrovější. Když ministr má milenku, tak ji udělá sekretářku a strčí pár tisíc balík. Když je ministr homosexuál, přivede si pár kamarádů homosexuálů a udělá z náměstky. Náměstci mají své kamarády, přivedou si pár kamarádů, udělají z nich přednosti odborů a za chvilku, jak nám jeden politik říkal, se na ministerstvu železnic ani neodváží ohnout pratušku. A to je rozdíl mezi homosexuály a homosexualismem. A protestujeme, a já myslím všichni dvorem, proti homosexualismu, který se vytváří velice nečestným způsobem náklad a přeměna lidských hodnot. Homosexuálové jako takový, s těmi se setkáváte možná víc, než tušíte. Je to velká řada holičů, je to velká řada krejčí, masérů a tak dále, který ženy rády chodí, protože jim nejde o sexuální styk, sexuální dotek, ale oni chtějí sloužit. Uvědomili jsme si to vůbec? A tady se vytlouká politický klín právě na této otázce. Zrovna tak cikáni. Tam je to otázka občanské záležitosti, nikoli náboženský. My, náboženský otci, když ještě než mě zlikvidovali co vypadáře, jsem měl několik cikánských rodin, byli spořádany, dělali, byl klid, chtěl jsem jim děti, byl jsem na svatbách a tak dále, v pohodě. Teďka v táboře na bohoslužbě nám taky chodí cikánka, rodina ji kvůli tomu nemá ráda, protože má kvůli tomu problémy a přesto přichází. Časy se mění, ale rozhodně nejsem proti cikánům, ale jsem proti těm, kteří prostě znepokojují a zneklidňují. A může to být klidně světský bílej, který možná je větší mrcha, bohužel je, protože teďka v podstatě nás zničil a ničí syn milionáře, který má na svědomí zdravotní stav mé ženy, kterým to prostě prošlo a žení asi projde. A cikánem v tomhle smyslu si nestěžuju. Dovedou být slušní. A farářů bývají slušní. Takže já poděkuju za další vstup, který by byl, myslím, teda na velkou debatu. Pátel Lízna kdysi na protest proti přístupu bílé většiny vůči Romům. Všimněte si, že já budu používat Romové, protože prostě cigáni v současném kontextu připadá pejorativní, budu používat to. Pátel Lízna kdysi se demonstrativně přihlásil k romské národnosti. Já vlastně musím říct, že po té příspěvku mám tu prohlásit se za geje. Což nepotěší můj ženu. Ale děkuju, i to sem prostě nás patří. Takže díky a já bych teda poprosil Pavle, pokud bude pan profesor. A potom teda pan docent a věřím, že i jejich příspěvky možná i mezi nimi vznikly zajímavé, když se na to těšíme.